že je zduř, vole. Čustě se díváš na tohle video. Zmizni. Tohle je Mauzín. No a tohle je random rip vlog, který je jen tak prostě pro moji radost. A nebudu vám říkat, co se mi už stalo, protože mám na to práva. Don't worry, be happy. A jsme tady na kolejích a za chvíli hodím trošku. Mauzí, ukaž, jak se musí dělat super selfie. Tohle bude návod na super selfie. My se neradi fotíme a nejsme vůbec fotogenický, že ne? Že ne? No a jak si urobkat dobré selfie? Teď tě natáčím na tebe. Oh yeah. Počkej, chytni to chvíli. To byl návod podle Dominiky Myslavcové. A já se neukám. Pojďme, vyjdeme, ať jsme na záběru obě dvě. A jsme tady kolik, to asi vidíte. Vidíte moje nohy? A já jsou nějaký dvě ženský, ale prdele. A myslíš si o nás, že jsme šibí jako svině, ale... Jo, tam je kostel, kdybyste to náhodou nepoznali. A tam máme obchod. A je obchod. Tam ten. A tam je další obchod a tu je hnůj. To nebudeme zdravit. A tady je spáleniště a popel. Spáleniště, what the fuck? Jo, to je spáleniště, to je hovno. Ne, to není hovno. A musím natáčet sama sebe, musí tady vůbec není. Tohle je random vlog, takže když jsem říkala takže to je asi, nevím, co mám hovoriť. A Mauzí má taky kanál a tam točí videa stylu ako si urobit dobrou selfie. Počkej. Ty vypadá se, kdybys měla nad pusou párek. No dneska jsme byli ve škole jako asi další milion lidí v České republice a dívali jsme se na svoje staré selfiečka, kdy jsme prostě jen tak blbli, my se prostě nefotíme, ale Fotíme si jenom, když chceme. Jo, a když... A nejsou to normální fotky. Jo, když jsme zvířeli s tím, že to bude hrozný, ale... Vzpomínky forever! No a kdyby něco někdo chtěl, tak jsme forever alone. Melon. Forever melon. A tam je hnízdo, tamhle. A vidíte moje potetované ruce. Ježďák si přes tu mechnet natáčí, spod svého knírku z dálky se mračí, ten jeho pohled města povráčí, zbraň opasky zmračí, ale ne, doufám, že omylem se dobrý, můžeme to skončil. Já mám potetovanou ruku. Vlačky, frčky, uniforma, čapka. Stichý kuchyňská chňapka. Když něco rozhodí, chodíčku si zatočí. Nejsou totiž nešťák. Vlačky, frčky, uniforma, čapka. Když ho něco rozhodí, patičky ty nasadí. Já jsem totiž nešťák. No tohle byl Mauzí taneček. Kdyby náhodou někdo chtěl, tak mi můžete do komentářů napsat, když tam dáte like, tak Mauzí natočí karaoke. I s tencem.
I z tance. Když se třepete jenom ta kamera, tak je to, že já tančím. Ty vole, tady budeme ještě 2 hodiny. A já hodím držku. Ale takový ty starý filmy. Nejči asi, že tančíš na ticho. Číslo dnes uvidíte. A Esmeraldu a její příkoře vystoupí. Ona a já jsme jako kolotoč, když je ona nahá, já zapomenu proč. Už není zadaná a taky dokola má. V hlavě je ona a já jsme jako kolotoč, když je ona nahá, já zapomenu proč. Jeho tence. A teď je to Mauzí zase. Tohle je Mauzí nos. Tak. Do hlavě. Viděli jste to, lidi? Ona málem spadla. Takže doufám, že tohle video bude použitelný. Nebude. Nepoužiju tam žádný střih ani nic, ale druhý video, jo? A byl to teda Ask Part 1 a na to ještě Part 2, ale a když mě napíšete dolů, tak bude další video s tímhle cvakem. Já doufám, že jste to tam viděli. Až to bylo, ale dokonce jako svině. Brať měla holiny a šla na pole. Pojď za mnou, Mauzi. A teď ukáž to lidem. A víte, jak si máte urobit dobré selfie? Takhle. Ježíš, až to budem koukat, tak se to odbaví. Dokola mám v hlavě. To je naše oblíbená píseň, že jo, Míša? Mouzi, Myško. To je to naše oblíbená píseň. To je to naše oblíbená píseň. Nehle, hodíme do. Ako to takhle vypadá? Takže tady máme kameru a teď vám můžeme ukázat náš tanec.
Já vím. Ahoj lidi. Já tak ahoj lidi. Kurva. Jste v pohodě, lidi. Mauzi, pojď k tomu spálništi. Taky a teď mi nevěř, že to hřeje. Pojď na moje místo. Vidíš to? Že jo. A vidíš tady ty, pojď sem. Vidíš pod tím dřevem ty oranžové uhlíky? Jo. Vy to nevidíte. Ale to může kdykoliv chytnout. A mi to bude uprdele. Super, že? Všichni budeme dělat. Dám si ohýnek? Máš nový. Stopni to. Takže tohle bude konec random vlogu a Podívejte se mnou. jestli má to 13:22. A jestli chcete další random vlog s tím člověčínem, tak dejte tam aspoň 10 lajků. Počkej, ty to budeš dávat? Jo, budu. To by nebylo zájem. No takže Mauzi má taky kanál, to už jsem říkala, akorát, že ona má autorský práva. No tak dám to do popisku videa. Ale nedělám jí reklamu. Nechoďte tam, má strašný videa. Ne, dělám si srandu. A takže my se s vámi teda rozloučíme a doufám, že se vám to líbilo. Tak čusák. 3 dní.